Tak Zdarek vidí, tam to druhé video se mi nepovedlo. Nešlo to. Já to jsme dělali lepko, to jsem mi ukázal jiné video. Ale to se mi pokazilo. Bylo to bez zvuku. Jo. Dobrá, jsem to zvolil před někdo. Už se hrada. Čekajte prosím, nic mám čekat. Nebo. Sluníčko, sluníčko. Fuj moje oči. Kurva, to je paskva po oči. Hranečník. Máme teď děvčí studenti. Studenti! No, ne studenti. Normální autobus Ostravy jel. Mám ho natočený. Bylo tam napsané učil spoj. Studenti! Jo. To se to úplně rozléhá. Asi prázdno. Hustý! Front flip. Nebo je krásný jak mrak. A bordu tu. Asi pláček. Naš křeček. Já se projít po mojí zahradce. To je taky zahradka. Ale jako květinok. Au. Meklaci. Masatěř. A úzka buráky. Ale Nina. Jo, má takovou zvláštní nabíječku. To je rychlá nabíječka. A taký hrubý kabel, má to okolo centimetru kabel. Taková kostka. Značka je. To svítí, to černé, ten proužek svítí, když se nabíjí. Kurva, jsem na něco v botě. Je náš ohýnek. O, kurva, klace do prdele. Jebáči, jebáči. Káva se vypůjí. Palí se. Fajrek. Fajr. Fajr. Rovno na slunku. Big fire. Černý popel. Zase. Účel spoj. Ty vole. Ty vole, proč to jde na mě? To komu to? A fire vyšší než jo. Pohoda. To je úplně zluté, to je masakr. Tak tohle je masakr. Very big.
fire. Oh, crazy little monkey, SpongeBob SquarePants. Už to chcípá. Ten small fire, very small. Big fire. To puká jak smíje. Když tak já vám příští video přečtu knížku. Neplánoval jsem nic o fireu, ale napadlo mě to. Tak musím natočit fire, než přečtu celou knížku. Už to chcípá jaksi. Kůra ta kupa. Kupa jak kráva. Ne, polož to rychle. Fire, fire. Fajne. A už to hoří. Kurá, ale horko. A jo. Horko jak... Jak bych... Tyjo. Horko. Tyjo, jak bych byl ve slunku. Jsem jak šťůr mokrý. Ty vole. Tým jak svině. 97. Ty vole. Malý. Kurva to je dým. To je horko. Wow, ty jsi to zašlo. Ty vole. Tak ten dým jde na mě. Ty jo. Asi jo. Nebo sanitka. Co je se mnou? Ty kokot. Víte, že to natáčím na mobilu? Určitě víte. To mě natáčím na pačíku, na pačíku. Pupučím, nebudu se odnosit, že? Tak víte, že to natáčím na mobilu. Kurva. Horko jak svině. Jestli budete mít to malinké na počítači, tak sorry, ale nejde to jinak zvětšit. A aspoň něco uvidíte. Video. Kurva, furt to bude něco. Konterně. Ty vole, horko jak sníží. Jo, vím, že mám 10%. Ty vole.
jo, to bude fajn. Vejko, vejko. Kurva, horko mi je na mě. Tak už jste viděli, jak to vypadá v dýmu. Já úplně mluvá, jak jsem byl v tom dýmu, jsem neviděl ani jak tady firehoři, ani vy určitě. Ty vole. No, už ta zahrada vypadá líp. Ty kokor, mě taky horko. Pardon. Je, po mě lítá chmíříčko. Fu, to je horko, tam dát zelenou trávu. To pěkně bude. Vole, co bude popel. Už teď to má tak metr, ten popel. Co? Už teď to uhlí má tak metr. Půl metru. Tak a už naposled? Jo. Ty. Ty.